Dobrý den, vyrazili jsme s kamerou do ulic v Ústí nad Labem a ptali jsme se obyvatelů na názor činohorního studia a kulturní situace ve městě. V následující reportáži uvidíte více. Natáčíme tady videoklip na kulturní situaci tady v Ústí nad Labem a mám tady vedle sebe pána a doufám, chci se vás zeptat, co na to říkáte, na tu kulturní situaci, co se tady děje? Co říkám? Tak já teď se zrovna směju, ale nějak už 17 dnů tady spíš brečím na tom náměstí. Brečím tak dovnitř a co dodat, když to tady Ústečan vidí, co se tu děje. Tamhle máme hezkou díru v zemi, měla by snad vyrůst další herna. Tak věřím, že už divadlo je zbytečný, činoherní studio, nebo jestli vymyslej nějakou jinou formu než na Střekově, že zatlačej už bez nás asi starého osazenstva, co jsme tam dělali, tak si seženou nový a zatlačej někam do sklepa. Nevím, jak to páni radní myslej. Přepočítali, že snad na vstupenku doplácí město Ústí nad Labem 700 korun na každou vstupenku. Hodně lidí, kteří mi tady podepisují petici na podporu činoherního studia, se tomu usmějou a řeknou, že to je ještě levný. A kolik pak nás asi stojí páni radní? Já se zeptám, myslíte, že se činoherní studio znova otevře? Musím věřit a doufám, že jo. A jestli se otevře s náma nebo bez nás, jestli to bude na Střekově v tom hezkém baráku, nebo to třeba bude v kulturáku, který trošku zje prázdnotou. Nevím, co páni radní plánujou. Slibujou nám, že se dokážou obejít i bez nás, tak uvidím, co se jim líhne v hlavičce. Já se tam byla ještě otevřena třeba nějaká veřejná sbírka na to činoherní studium, aby bylo otevřeno něco takového podobného? Tak veřejná sbírka zatím otevřená nebyla. Mluvím za sebe, za kulisáka, takže nevím, nakolik fundovanou odpověď vám podám, ale můj mozek to zatím chápe tak, že jestliže konáme službu pro město a jsme dotovaný, tak by město nemělo být připraveno o možnost podpořit kulturu. A pak teprve, když bude nejhůř a nebude nám stačit, tak uvažujeme o nějaké sbírce, ale to fakt, až dají páni radní najevo, že nechtějí na kulturu přispívat. Případně ne tolik, kolik potřebujeme. Ale to by samozřejmě bych chápal, že by to bylo jenom výjimečně, protože nemůžeme po Ústečanovi chtít, aby každý rok platil vstupenku, odváděl daně a pak nám ještě platil do nějaký sbírky. Jako. Od toho je plátce daně a město by mělo něco taky dát. Dobrá, a poslední věc, měl byste nějaký vzkaz pro tady radní Ústí nad Labem? Už asi jako žádnej, nějaký takový hesla jako proberte se, styďte se. Myslím si, že to nemá cenu, protože to jsou tak absolutně omyvatelné bytosti, že to je, myslím, zbytečný, to steče po povrchu. Pokračujeme v reportáži o změně vlastně kulturní situace tady v Ústí nad Labem, že se má zavřít, nebo je zavřeno činoherní divadlo. Já se chci zeptat na tvůj názor, jak to je, jsi z toho nadšenej, nebo spíš smutnej, že se má zavřít, nebo zavřený je? Tak můj pocit je z toho takový, že jsem z toho smutnej, protože vlastně nedostali, co jsem poslouchal, nějaký příspěvky z grantu, nemá se zavírat, čeká na ten příspěvek, aby mohli dál natáčet, a tudíž, když lidi nemají peníze, nemají příspěvky, tak nemají ani jakoby prostředky, aby vlastně lidem sdělili to umění, tu kulturu, čím žijou. Takže můj na to názor je, že tady ten stát je celý v hajzlu. A jelikož je stát v hajzlu, její umění, kultura upadá. Dneska lidi žijou Facebookem a jinýma sračkama a zapomínají na to, co je dobrý, co je starý a co je dobrý. To je můj názor. Názor je na to, ať se každý zamyslí a ať přispívají na to, co je dobrý, a ne to, co upadá. Jasně, já se chci zeptat ještě, co by si vzkázal tady vlastně městu, a co by měli podniknout, nebo chtěl by si nějak nakopnout nějakým slovem, nějakou větou? Nakopnout nějakou větou? Tohle město bych nakop jednou větou. Běž, věř a dokážeš. To je všechno. Ještě se chci zeptat, co říkáš na to, že se zavírá nejen činoherní divadlo, ale i různý kluby a tak dále. Co si myslíš o té situaci, že teď mají zavřít vlastně Disco Doma? Chodíš jako pařit jako do těch klubů a takhle? No, tak jako by hraju ve skupině a chodím pařit a za tu dobu zahrali, vlastně zavřeli Scream, Pekelnou bránu, zase kvůli idiotům.
Takže kluby by tady měly jako být a měly by vidět ty lidi tu muziku a měly by tím žít a ne otvírat nějaký takový obludy, protože tady to je dost jako. Nepotřebujeme, lidi nechtějí o 180 krámů v jedné budově. Lidi si chtějí užívat, jak bazény, kino, hudba, literatura, všechno, zábava. To chtějí. Se myslím teda aspoň já to chci teda, takhle. Poslední otázka a závěr na tebe. Co si myslíš o tom, že se pořád nadále otevírají herny non-stopy? Co si o tom myslíš? No tak zase herny non-stopy, hrál jsem jakoby párkrát, teď už nehraju, protože to je debilita. Herny se budou otevírat, je to ziskový, je to na lidech, jak tam budou chodit. Myslím, že nic proti tomu nemáš? Ne, nevadí mi to, ale zase není to zase taky dobrý. Nic se nemá přehánět. O reportáži o činoherním divadle a další kulturní akci v Ústí pokračujeme, máme tady pána vedle sebe. Co říkáte o tom, že se zavřelo činoherní divadlo? No, je to ostuda, to jsem četl dokonce i v tom 5+2 časopisu a město by, nebo prostě někdo měl něco udělat, aby to zůstalo vlastně, že jo, aby měli peníze na činnost, si myslím já teda. Je to i logický. Měl byste jaký vzkaz pro radní? No, aby prostě měli nějaké zasedání a nějaké ty finance jim přiklepli, aby mohli vlastně pokračovat ve své práci, že jo. Takže tam se určitě zaregistroval, že kultura v Ústí úplně zaniká a naopak se otevírají pořád bary, non-stopy a herny. Co si o tom myslíte? No, to je úplně postavený na hlavu, když to řeknu jednou větou. Jo? Místa by byla kultura, zábava, no, tak se některý lidi vlastně i oběsejí, anebo přijdou o majetek, hernách a tak dále. Jo? Takže jsem pochopil, že byste byl proto spíš neotevírat herny a non-stopy a spíše zkusit trošku zrušit. Tak, máte plnou pravdu. Čím víc kultury vlastně, tak vlastně i ty lidi mají kam chodit, je zábava prostě a tak dále, že jo. Tam, jakou máte zábavu v Herně, když tam dáte 10 tisíc a jdete domů v trenkách, když to řeknu. Takže další reportáž tady s mladýma klukama o kultuře tady v Ústí nad Labem. Kluci, co říkáte na to, že vlastně činoherní divadlo se zavřelo? Tak já nevím, já teda vůbec nevím, jako proč se zavírá, ale já jsem tam byl několikrát a hraju tam fakt dobře, se tam líbí. Názor? Já jsem tam jako nebyl, ale vidím, že lidem se to moc nelíbí, no a chtěli by to zpátky prostě. Co byste kluci zkázali tady v Ústí tím vedoucím na magistrátu? Jak by to měli? Měli by to nějak změnit? No měli třeba jako šetřit nějaký peníze, já nevím, třeba aby nedávali tak velký dávky. Určitě ano, měli by se jakoby zeptat lidí, prostě nějak se dohodnout, shromáždit se a takhle. Kulturní akce tady upadají nejenom jako činoherní divadlo, ale i diskokluby. Co říkáte na to, že třeba Disko doma se zavřelo? Znáte tady ten diskoklub? Znám. Jo, znám určitě na Facebooku pořád, jako jo, ale nevím, no. A nevím, kluci, jestli se tady v tom pohybujete, ale u nás se zavírají hodně kluby a tak dále a spíš se otevírají bary a herny. Co říkáte na tohle, že spíš jsou tady ty věci otevřený? To je asi blbost, ne? Jakože herny, že pro ty lidi. Tak ty kluby by mohly být pro ty mladý lidi a ty bary spíš pro ty starší, tak mohlo by to být nějak na stejno, no. A takže vy kluci souhlasíte s těma hernama, že jich je tady tolik? To je, no já spíš ne, protože čím víc je těch heren, tak otevírají a dávají to víc peněz, než aby dali do toho činoheráku. Já taky ne, ty lidi pak prostě nemají ty peníze, všechno prohrajou. Pokračujeme o kulturní situaci v Ústí nad Labem, mám tady u sebe dalšího člověka. Co říkáš na to, jak tady kulturní situace upadá, vlastně činoherní divadlo se zavřelo? Tak jako celková kulturní situace tady v Ústí nad Labem začíná být nebudu brát zrušeno z toho důvodu, že se zavírá činoherní studio, ačkoliv podle města jsou vůbec peníze nejsou, ale ví se, že peníze jsou. Kde ty peníze jsou? To je otázka. Co říkáš na to, že se zavírají i další jakoby společnosti, jako třeba kluby a společenské zařízení? Tak jakoby dejme tomu, že v Ústí už těch klubů je tolik a celkově to množství je tak velký, že už nestíhají si vlastně vydělat ani sami na sebe. Že to opravdu chtělo mezi třeba aspoň nějakou městskou vyhláškou určitou, aby jich nebylo tolik. Poslední otázky, ještě dáme jednu. Co říkáš na to, že se tady otevírají jenom vlastně herny a tak dále, ale tady z ty kulturní akce vlastně zapadají? Jak jsem říkal, i tyhle ty normy bych chtěl vlastně omezit určitou vyhláškou města, kterou by mělo vyřešit vlastně kompletně zastupitelstvo městské. I v čele s panem Maníkem jakožto primátorem. Měla by to být vyhláška, která omezuje tyto kluby a naopak podporuje kulturní zázemí. Měl by si nějaký vzkaz pro ty primátory? Třeba pro pana primátora a celé zastupitelstvo, najděte peníze. Takže další reportáž o tom kulturní situaci tady v Ústí. Co říkáte na to, že se zavřelo činoherní divadlo? No, já nevím, to se musíte tady zeptat pána. Jo, mi je to všechno nějaký divný, protože by se spíš měli ty lidi prostě
chodit se aspoň koukat na to divadlo, ne? Aby tady prostě něco bylo, nějaká kultura, že pak by, nevím. A další otázka, co říkáte na to, že se zavírají i další kulturní střediska, jako třeba diskotéky, bar, ne bary, ale spíš jakoby kavárny a tak dále? Tak třeba, že se pak lidi nemají kde bavit, pak je tady a lidi zůstávají doma a nemají co dělat a akorát se nudějí a pak vznikají třeba i ty, třeba, jak to? Ty krádeže, no, krádeže a takhle. Věci. No a pak prostě ty lidi nemají co dělat, no a ty kriminalita je hodně, no, stoupá. A ještě jednou otázku na vás, kluci, mám, co říkáte na to, že se vlastně otevírají spíš herny, no, oproti tomu, že se spíš zavírají právě tady ty kulturní střediska. Já bych dal, aby ty herny se zavřely a udělaly se nový ty černoherní studia a takhle. Takže spíš pro kulturu, rozvoj a herny zavřít. Ano. No, já mám taky stejný názor. Máme tady další slečnu ohledně činoherního divadla, co se mělo zavřít nebo zavírá se. Co si o tom myslíš? Já myslím, že je to slušně řečeno opravdu hnusný, protože oni se tam ty lidi opravdu snaží a i když nemají tolik, oni nemají dostatečný plat, bych řekla. Takže oni samozřejmě nemají ty prostředky, aby byly tak dobrý jako divadla činoherní nebo jakýkoliv, prostě v Praze a kdekoliv, ale oni se tam opravdu snaží a myslím, že ty hry, na kterých jsem tam byla, tak to bylo opravdu pěkný. Proslýchá se, že magistrát Ústí nad Labem odmítnul dát dotace na činoherní divadlo. Měla by si pro ně nějaký vzkaz? Co by měli udělat s tím? Tak vzkaz. Já bych řekla, že určitě by se měli víc starat o kulturu našeho města, protože tady to za něco stojí. Ještě jedna věc, jak v zanikání kultury zanikají i kluby a takhle. Chodíš do klubů tady, diskoklubů a takhle? Ne, tak na tohle nejsem. Vůbec nejseš, takže nevíš, že se o tom, že se zavírají třeba i domov a další kluby tady, kavárny? Ne, o tom nic nevím. A ještě jedna otázka, co říkáš na to, že se otevírají, omlouvám se, i bary a další herny? Toho je tady už dost. Myslím, že je toho tady až moc. Jsi proti tomu otevírání dalších barů her? Rozhodně. A nebo aby se to aspoň nějak koordinovalo. Mám u sebe pana učitele Martina Noska, který má na starosti iniciativu Bíte na poplach za kulturní situaci v Ústí nad Labem a zrušení vlastně studia činoherního. A já se vás zeptám, váš názor na to, že se činoherní studio zavírá? Je to velmi smutná událost. Myslím, že si toho už jsou vědomi nejenom lidi, kteří do divadla chodili, ale taky jako obecně veřejnost, protože to zdaleka není jediná instituce, která spěje k svému zániku. Za posledních několik měsíců nebo let tady zaniklo poměrně hodně kulturních institucí a je otázkou, kam se bude ta situace ubírat i nadále. Jaké kroky byste podnikl, kdybyste měl tu moc něco změnit? Já bych si velmi přál, aby se situace vrátila do nějakého září, konkrétně 20. září, kdy byla jmenovaná nová správní rada činoheráku. V podstatě takovým prapodivným pučem, kdy té původní správní radě nebylo dokázáno žádné pochybení. A aby se to vyvíjelo od toho 20. září úplně jinak. Aby to směřovalo k nějaké komunikaci a vytvoření nějakého rozumného systému financování kultury v Ústí. Já se zeptám, jaký počet momentálně je podepsaných lidí na petici a co říkáte na ten počet? Tak petice skončila k 28. únoru a těch lidí se podepsalo nějakých necelých 23 tisíc, z toho 8 tisíc z Ústí. Já myslím, že to mluví samo za sebe, to číslo. Já jsem za iniciativu Bejte na poplach podal dotaz, žádost o informace kanceláři primátora o tom, jakým způsobem bude s touto peticí naloženo. Bohužel mi zatím nepřišla odpověď, takže nevím, co s tím budou dělat, jestli se tím budou nějak zabývat, a nebo ne. Řekl byste nám něco o činoherním studiu, čím se zabývá, co točí, nebo co se tam hraje? Tak činoherní studio, já to vnímám
v takových třech rovinách. Jednak je to samozřejmě kulturní instituce, kde se scházejí nebo scházeli svobodomyslní lidé. Druhá rovina je ta, že činoherní studio mělo vzdělávací funkci, to znamená, chodili tam žáci ze základních škol, dokonce jsme na některá představení dostali i příspěvek z magistrátu, aby žáci nemuseli platit plnou cenu. Dokonce to bylo z fondu primátora, ta dotace. A třetí rovina je prostě klasická instituce, kde se přijde člověk pobavit, kam přijde strávit příjemný večer. Prosíchá se, že se má konat veřejná sbírka. Bude se tady konat a jak by mohl obyčejný člověk vlastně pomoci tomu činohernímu studiu? Já myslím, že pomoc činohernímu studiu je asi osvětou. To znamená snažit se bránit těm lžím, který magistrát vypouští, lžím, polopravdám, upraveným pravdám, upraveným faktům. To je jedna věc a veřejná sbírka, já vím, že já furt slýchám akorát od lidí, skvělem, že se chystá, ale podrobnosti opravdu nevím. Já se za to ještě jednu, co by se vzkázal primátorovi Ústím nad Labem na této situaci? Já bych si strašně přál, aby pan primátor se zachoval jako kulturní člověk a uvědomil si závažnost toho kroku, který udělalo zastupitelstvo 3. března. A tu situaci přehodnotil, zkusil naslouchat názorům veřejnosti, protože rozhodnutí o vytvoření té nové příspěvkové organizace bylo čistě názorem radních města a několika zastupitelů, nikoli v veřejnosti a občanů, protože podle všeho a podle informací, které jsem z magistrátu získal legální cestou podle zákona 106 z roku 99, tak žádný průzkum veřejnosti o divadlech ani o kultuře neproběhl. A jestliže nějaký proběhl, tak to byl průzkum v rámci Fóra zdravého města, kde odpovídalo zhruba 300 lidí. A 82 z nich se vyslovilo protože 82 z nich se vyslovilo, že nejvíc hrdí jsou na divadelní scény v Ústí nad Labem, Severočeský divadlo opery a baletu a činoherní studio. Ještě taková otázka možná tady zazněla, zeptám se, měl byste nějakou motivaci pro lidi, vzkaz, nějaký usvědčení, co by měli podniknout? Vzkaz. První asi úplně nejdůležitější vzkaz je, že Ústečani by měli a minimálně těch 8 tisíc lidí, kteří tu petici podepsali, jít k volbám a správně se rozhodnout. Samozřejmě podle vlastního vědomí a svědomí, koho budou volit. A měli by si velmi dobře zapamatovat do toho října, že sociální demokracie spolu s komunisty nedělá žádnou konstruktivní činnost a nedělá nic pro kulturu, naopak ji ničí. Tady se to ukázalo úplně jednoznačně, že žádná koncepce kultury neexistuje. Neexistuje ani žádná vize toho, jakým způsobem kulturu v Ústí rozvíjet. A jediným cílem byla likvidace nepohodlných lidí, o kterých si paranoidně myslej, že se chtějí dostat do zastupitelstva a chtějí být politicky aktivní. Já strašně doufám, pevně doufám, že těch 8 tisíc lidí k těm volbám půjde. Udělám proto všechno s iniciativou Bijte na poplach, aby jsme ty lidi, aby jsme v lidech vzbudili potřebu něco změnit. Tady u sebe tři lidičky, já se vás chci zeptat, co říkáte na to, že činoherní studio se zavírá? Je to škoda, jsem proti. No, určitě je to škoda. Co byste vzkázali primátorovi Ústí nad Labem na to, že se zavírá a nic s tím jakoby není schopný udělat? Přijdeme o krásný umění. Je to prostě škoda to zavírá, protože to muzeum jsem pořád jakoby, že hodí. Proč to zavírá, když je, tam chodí i lidi, který to zajímá a teď vlastně přijde i o finanční zisky. Já se zeptám, byli jste někdy v činoherním studiu? Byla, ale je to hodně dlouho. Ne, nebyla. Párkrát ze školou.
A ještě jedna otázka na vás konkrétní. Co říkáte na to, že se právě zavírají kulturní situace, ale naopak pak se otevírají vlastně herny a tak dále? Jsem proti tomu, že žádný herny nepotřebujeme. To je totální blbost, protože vlastně ničí kulturu. A k čemu nám jsou herny? Jsou to akorát peníze a prostě ta kultura se hodí víc, jak pro studenty, tak pro starý lidi. A tak to mládež? No tak ty, co jsem zaslech, tak proč to dělají, když stejně tam budou chodit ty mladí a takhle. Ty starý ty proti tomu byly i ty proti protesty. A teď, i když ty ze zahraničí přijedou a mají rádi tu kulturu se podívat, tak kam jít teď? Do kasína asi určitě ne. Ještě jedna otázka na vás na závěr. Proslýchá se, že se bude dělat sbírka na Červený studium. Byli byste schopni taky takhle nějak pomoct, ať penězma nebo něčím jiným? Určitě. Taky. Určitě. Máme tady u sebe dalšího člověka na anketní otázku. Co říkáš na to, že se zavírá Červený studio? No, co o tom říkám, je to špatná věc, protože můj otec tam pracuje, je staví kulisy, ale je i herec. No, takže on vlastně většinou času teď tráví tím, že to řeší s kolegy vlastně. Takže je to špatná věc. Vlastně hodně času v dětství jsem tam strávil, takže je to blbý. Takže rychle koukám, že to hodně znáš od Červeným studio. Určitě tady lidem by si mohl doporučit, co se tam točí nebo co se tam točilo a říct jim něco o tom. No, bylo tam spoustu známých her, třeba Shakespeareovy různé hry, nebo Klub rváčů třeba, to je dobrá hra. No a spoustu jiný, třeba pohádky pro děti a tak, které byly si myslím jako úspěšný, jako dobrý, že tam bylo hodně lidí. No a vůbec ty hry si myslím, že tam jsou jako všechny dobrý, pobaví to ty lidi prostě. No. Takže ještě se ti zeptám, proslýchá se, že se má dělat sbírka na Červený studio. Byl by si schopný podpořit to finančně nebo třeba jakoukoliv pomocí, kdyby byla potřeba Červeným studio, aby pokračovalo dál? Samozřejmě teď jsem byl na demonstraci, co byla, kdy to bylo, v úterý myslím. Tam se sbírali podpisy, že se mohli podepsat lidé vlastně a tím se to mohlo podpořit. No. Takže rozhodně bych podpořil. Nebo jsem podpořil a... Prvně i jinak by si podpořil. Jo, kdyby to šlo, tak bych podpořil samozřejmě. A měl by si nějaký vzkaz pro primátora Ústí nad Labem, že to tady vlastně on odschválil ty dotace, jaký by měl být? No, radši, k tomu se radši nebudu vyjadřovat, nevím, co bych mu vzdělil, to radši... Dobrá, já se zeptám ještě na jednu otázku, otevírají se u nás i... vlastně herny a tak dále, naopak se zavírají právě ty kulturní střediska, co si o tomhle co myslíš? No, o tom si myslím, že to je prostě stupidita. Takže si proto, aby se to zavřelo? Ano, ty herny, to je úplně podle mě zbytečná věc. Kultura je podle mě mnohem důležitější než nějaký herny. Dobrý den, máme tady vás další otázku anketní a to je taková, že co říkáte na to, že se u nás zavírá vlastně Červený studio? No, je to hodně moc špatný, každý divadlo by mělo být zachovaný, je to tradice českého národa samozřejmě. No a kdo to jako si myslí, teda, že by to mělo být zavřený, tak je to moc špatný. Nevím, jestli někomu jde jenom o peníze, nebo já nevím, o kulturu. Je to moc špatný teda. Já samozřejmě nesouhlasím s tím. Já se zeptám, primátor Ústí nad Labem vlastně rozhodl, že tolik dotací nebude odschváleno. Co byste mu zkázal na tohle to? Že nebudou peníze? Nebudou peníze vlastně pro to Činoherní studio. Jak to, že nejsou peníze, prosím vás? Děti, od roku 89 tolik budov se zrušilo, jo. A kde jsou ty peníze, prosím vás? Tyhle ty lidi konkrétně, jo, který tady vedou to město, si stavějí paláce, hotely, já nevím, co všechno možný. A oni furt peníze nejsou, to jako nechápu. A hodně lidí si myslí, že ty peníze prostě někomu prostě jdou do kapsy. Já to jinak nevidím. Ta spravedlnost, je to tady horší, jak to bylo. Jo. Děti, prosím vás, byla armáda tady, jo. 500 tisíc vojáků tady prostě sloužilo jako já, voják jsem taky byl samozřejmě, jo, a furt peníze byly, teď najednou peníze nejsou.
kde jsou ty peníze? Peníze jsou tam, kdo tady vládne. Já to jinak nevidím. Ještě jedna otázka na vás. Místo vlastně kultury se tady má otevírat další herny a tak dále. Co říkáte na teď už situaci? Ty herny už se měly dávno zavřít, prosím vás. Jenom ty lidi, kteří mají ty herny, jenom bohatnou. Chudí budou ještě chudší. Jenom proto, že jsou tady ty herny. A bohatí, jo, bohatí lidi, ty budou furt víc a víc a víc bohatí. A právě v tom je největší kriminalizace, že jo. No, to jako nechápu, proč vláda už konečně začne jednat o tom, proč ty herny tady jsou vůbec, to jako nechápu. Ta vláda nebo ty lidi, kteří v tom mají nějaký ten vztah, jo, jako teda, že to podporují, to je moc špatný, já to vůbec nechápu. Proč by to mělo být tohleto? Je to ostuda tohleto, děti. Lidi nemají práci, nemají na nájmy tohleto, tamhleto, jo, a oni ještě podporují tyhle ty zloděje, to jsou zloději tohleto, ty herny. To je samá zlodějina tohleto, když jenom lidi okrádají. A je to tak, ale. Tak. Probíhá tady u nás anketní otázka a já se chci vás zeptat, co říkáte na to, že se u nás zavírá činoherní studio? Tak co na to říkám, my jsme vlastně ze studia Mančev, my jsme od začátku zapojení do jakéhosi odboje za činoherní studio, protože samozřejmě nejsme s tím vůbec ztotožnění, vadí nám to, že se takhle kultura nabourává, bourá, likviduje. A náš postoj je negativní samozřejmě vůči tomuhle. Proto jsme označeni, proto proti tomu vystupujeme. A co víc jako dodat, samozřejmě je to prostě hrozně špatně. Proslýchá se, že se má konat sbírka veřejná na Červený studio. Je to pravda? Veřejná sbírka se, asi jak řekl pan ředitel Čepek, má konat. Tomuhle se asi úplně vyjadřovat nemusím, protože už je to nějakým způsobem jenom nějaký řešení a reakce, nebo nejsem si úplně jistý, jestli to je řešení situace, ale primárně to nemění nic na tom, proč se to děje a proč vůbec otázka toho, jestli se má dělat veřejná sbírka, proč tato otázka vůbec vznikla. Jo? Takže spíš jako beru jako primární problém to, že to vůbec vzniká takováhle věc, byť je teda pozitivní. Co byste měl zaskat s primátorovi Úzkým nad Labem, že nepovolil tolik dotací, co měl povolit? Tak já si nemyslím, že to je jenom na primátorovi města Ústí nad Labem, je to na celém vedení města Ústí nad Labem. Samozřejmě, co bych zkázal? Jako, zkázal bych asi nějaký jako ujasnění si hodnot, asi takový jako nějaký sebezamyšlení, a asi vůbec zamyšlení nad vlastním postojem, jako, jo. Já se za to ještě, u nás se spíš otevírají naopak právě herny, non-stopy a takhle, a kultura se právě ruší, co říkáte na této situaci? Co na to mám říct, tak to je absolutní paradox a člověk jako jenom přemýšlí nad tím, jestli je to vůbec možný a jestli to není jenom nějaký jako špatný sen, nebo jestli, jak vůbec tohle to může vzniknout, nechápu to, absolutně. Nevím, co k tomu říct, je to prostě. Pro mě je to absolutní devastace, tragédie a spíš mám pocit, protože nejsem Ústečák, tak a chtěl jsem tady zůstávat, spíš mám pocit, že mě to město chce vytěsnit, byť se tady snažíme nějakou kulturu spíš podpořit, ale všechno jde proti nám. Nacházíme se v domě dětí a mládeže, já mám tady u sebe pána a já se vás chci zeptat, co říkáte na to, že se u nás zavírá činoherní studio? No, tak jestli mám dobré informace nebo dobré informace, tak já mám za to, že sice činoherní studio se nezavírá, činoherní studio se otvírá, ale zavírá se činoherní divadlo. To znamená, protože to se jmenovalo činoherní divadlo původně, ještě předtím se to jmenovalo činoherní studio, ve skutečnosti, když bych to řekl jednoduše, ti herci, kteří hráli v činoherním divadle, jestli mám dobré informace, by mají šanci zase hrát v činoherním studiu, které to město zřizuje teďkon. To jste nám tak momentálně řekl, novou informaci, která nám nebyla sdělena. A jinak ještě se vás zeptám, co říkáte na to, že kulturní situace u nás Ústí upadá, velice upadá, a naopak se otevírají vlastně herny a takové ty věci, co vůbec není pro vlastně dobrý pro naší mládež. No, já s hernama třeba nesouhlasím, já podporuji zavírání heren, nebo to, co bylo na fóru Zdravého města v listopadu, kde byla ta iniciativa Ústí bez hazardu, takže já jsem jim podepsal petici, protože si myslím, že herny nejsou dobře, aby tady byly. A co se týče kulturní situaci, no tak
Já třeba si myslím, že v letním kině, kde ta kultura se třeba dělá v létě a takhle, že je špatný, když se končí v 10 večer, jo, to si myslím, že má negativní vliv na kulturu, tam si myslím, že ty akce jsou fajn a že by měli mít ty akce, které se tam dělají, prostor na to, aby tam byly večer, protože ty lidi se chtějí bavit. Co se týče divadel, nevím, jestli upadá. Já do divadla chodím, do Činoherního divadla jsem chodil taky a do Činoherního studia budu chodit dál. Jestli upadá, to fakt nedokážu říct. No. Nevím na základě čeho, to třeba si myslíte vy, že upadá. Soudíme vlastně na té situaci, protože jsme vlastně mluvili vlastně s lidmi, co se týče z Činoherního studia nebo divadla, a který vlastně byly sepisovány na petice, určitě o tom víte. O petici? O petici vím, no. Že vlastně 22,5 tisíce lidí podepsalo petici, aby bylo Činoherní divadlo zachováno. A vlastně opravdu ta kulturní situace u nás upadá. Já bych se vás chtěl zeptat na to, co byste měl jakoby za vzkaz našemu primátoru nebo vedení Úzký nad Labem, jestli by s tím něco měli udělat, podniknout, aby vlastně ta divadelní scéna u nás a kultura byla zachovaná pro naši mládež. K té petici bych chtěl říct jenom to, že petice je sice dobrá věc, ale jestli se nepletu, tak na té petici je asi jenom polovina ústeckých obyvatel a polovina cizích, který k Ústí nemají pomalu žádný vztah a jenom prostě podepisují, že jim to někdo dá, aspoň mi to tak přijde. Ale nicméně panu primátoru já asi žádný vzkaz nemám. Já říkám, já stojím za tím, co to město udělalo, protože znám pozadí z obou stran, co se ke mně doneslo. Samozřejmě, když vyšla zpráva, že se Činoherní divadlo zavírá, tak i já jsem z toho byl trošku rozladěný, stejně jako ostatní lidi, protože jsem do toho divadla chodil. A taky si člověk řekne, no tak to, co poslední tady funguje pořádně, tak se zavírá, ale ono to je trošku jinak. A když člověk vidí, jak to funguje, že my jsme příspěvková organizace jako Dům dětí, máme nějaký pravidla, jak hospodařit, a to divadlo prostě dobře nehospodařilo, ale tím, že se ostatně osamostatnilo jako obecně prospěšná společnost, tak se dříve bývala příspěvková organizace, stejně jako Dům dětí a mládeže. Chtěli se osamostatnit, možná proto, aby si byli sami sobě pánem v těch účetních věcech a tak podobně. A ono to, když to člověk vidí a slyší a zajímá se o to, tak to asi není tak všechno čistý, jak by mělo být. Pro Úseckou televizi Pavel Ploc a Adam Beran.